A neřekneš ty video, že vaše ty video, jak se jmenuje? Vondráčková, ty video. Vondráčková? Jo. Ale jak to bylo s tím satanem? Jak to bylo s tím satanem, ty video? Zkoušíš mě? Jako v dehálku? No, když jsi říkal, že jsi ho vyvolával. No to jo. Zvedlo se. Jak to teda dopadlo s tím satanem? S tím satanem tekla mu krev z očí. Komu? Nebo tomu, co tam seděl. Jako tomu, co ho vyvolával? Tekla mu krev z očí. Nebo to, co vyvolal. A snažili se ho vyvolat. Byl to voják. Ten Představ satan, si, že ty... ten satan byl voják. Ne, ten satan byl... I voják byl, ty... Ten, co ho vyvolával, byl voják. Ale... Oni jak se ho snažili vyvolávat. No. Prostě protože to byl voják. Přímo. Voják. Tak se ho snažili vyvolávat. A jeden člověk prostě... A takže, ale ty měl... A už tam nic nemáš, tak si běž pro pivo, ne? No, to Tak je. Tak pokycám. Co? nebo nepůjdu spíš, protože já to nevím. Tak proč? Máš jízeniště, ne? To mám. Tak vidíš. Si jde ještě jedno. Jestli mi to ocha dovolí. No to už by ti to nedovolilo. Když Tak mu nezakopneš, tam skoč proto. tebe víš, co si dá ten bič. A to ti dovolí. Já ti říkal, že dáš 15 piv denně, ne? Tak proč by tě nedovolil 9. Kolik jsi měl teď? 8? Ne, No, myslím, že jo. 7, 6. 5? No, Tak si běž ještě ne. a tak to určitě. Co? Tak to určitě je. Tak vidíš. Když sedíš, tak tě kopeš na ty. No, tak si dej. Ale nevykládej mi to video, co tady teďka říkám do filmu. Cože? V jakém filmu? V Ďáblovi. No počkej, to bylo ve filmu, to, co se ti stalo? Já myslel, že jsi vyvolával satana. Ne, to byl Ďábel. To bylo ve filmu teda, jo. Tak to si zapomněl říct, ale... A proč? To je jenom malý detail, vole. Příběh je to dobrý, ale my jsme nevěděli, že to bylo ve filmu. Máš kazetu nahranou bez ničeho. Prázdnou kazetu? Jako VHS? Jo. To nemám. Tak vidíš. Na co? Podle skutečnosti. Tohle je možná lepší než Karol. Kdybych měl prázdnou kazetu, tak co? Tak by si zemřel. Kdybych měl doma prázdnou VHS kazetu, tak bych zemřel? Jo. Fakt jo. Že to je lepší Protože by si měl ďábla v sobě, ty měl, abych tady nebyl. To měl, co to je? Ty měl? Takže ten, kdo má doma prázdnou kazetu, má v sobě ďábla a zemře. Ty vole. Takže je lepší nemít doma žádný prázdný kazety. To je fakt? A víš ještě o nějakých věcech, které jsou takhle nebezpečný? No, Ne? Jenom kazety? jenom kazetu. Jenom kazety. Ty vole. Protože buď tam mluví Martina, který do toho, No. a nebo ty video jsou fakt pevný. A že jsme reagovat
ty video ve skutečnosti, tak ty video ti nemůžu obviňovat. Jaká Martina? Mosecká. Pověz nám ještě něco o tom satanovi. To nemůžu, Proč? protože satan žije a když ve satanu budu temně a pořívají lidé v parlamentu temně, jako kožák. Kožák? On má lidi v parlamentu? Jo, to má temně, velké temně. A kde ještě? Co na KM pro ně? Není nějaký satan na KM pro ně? Čo, v bordelu? Tady. Není? Nemyslíš v bordelu? No. Nemyslím v bordelu. Byl jsi někdy v bordelu? Nebyl. A chtěl bys jít někdy do bordelu? Jo, kvůli muzice. Kvůli muzice? Jo. A co myslíš, že tam asi tak hrajou v bordelu za hudbu? Ty bňo. To co neumíme. Co? To co neumíme. Co neumíme? No. Aha. Hele, a co třeba ještě rád děláš, kromě toho, že jdeš na KM Pronu a vypiješ tady 10 nebo 15 piv? Máš nějaký jiný zájmy? Nic? Holky ti nebaví, jsi říkala minule. Holky by nebavily. Takže na ní moje chodíme. Máme peníze na to asi. To byš si dá Co to dají pozor, jako svině. Holky? No. To je pravda. To s tebou souhlasím. Pořád lepší holky než auta. Jo. Takže myslíš, že je lepší investovat do piva než do holek? Já jdu 2-3 dní piva, není. Znáš Hellboye? Jo. Takže oni nás v té škole učili špatně, ale Beethoven. Bez druhy. Jaký Jenom červená figurka, která ti běhá po městě a mladí lidi. Tak kdo? Jako hrajou. Jo, tak Cože? ten Hellboy. Hellboy? Ale jo, má pravdu. Výborně. Hele, a když jsi byl na škole, tak tobě nešla matika? Jo, to je fakt. Dáme si nějaký příklady? Abych chtěla nějaký příklad a schválně si to spočítáš. Butanec. 5x5. Tanec, tak nám zatancuj. My ti koupíme pivo, když nám zatancuješ. Jo. Jo? Fakt jo. Jo. Ty bej. Ale musíme si to natočit. Fakt jsem dřevěný, fakt to nejde. Tak příště. A umíš zpívat? Tak nám zaspívej. Na to se nemusíš zvedat. Umíš rolničky třeba? Když nám zaspíváš, aby... Nebo pec nám... No počkej, No. takhle ne. Snaž se trošku. Trošku se snaž. Když to bude dobrý, tak ti koupíme pivo, ale fakt se snaž. Ty beďo. A já si nepamatuju text. No To je tak, jedno, tak tak něco jiného, improvizuj. co umíš? Co umíš zaspívat? Ahoj, paní invalidu, kyně. Čau, kefte, kyně. Ano, výborně. A dál? Tam pak až se vám pořutejně, period, nebem v oboji. A nasvíka se můžem, kyně. Co jsi tím můžem? Se vůbec nesnažíš, ale. A rolničky neumíš? Ani první slotní? Popisky mají. Perdulák, i salám mají. Ano, správně.
teď další chvilka. Já nevím, či. Umíš třeba operu? Jo, to je. To umíš? Tak zpívej. Ano. A dál. A to bylo hezký. To bylo dost dobrý. Jo,